poločas. Měli problémy si poradit s jejich mezihrou ve středu pole, ale to nám tam slušně zatápěli a měli převahu první poločas, šance si vytvářeli. Do druhého poločasu si myslím, že jsme si s tou jejich mezihrou poradili lépe, ale paradoxně oni nás breaku dali góla. Tak neprodníme šance, šance jsme měli. Měl jsem tam i já dvě šance ke konci, ale i předtím, i v prvním poločase, říkám, rozdílem dva poločasy. První poločas oni hráli, my jsme měli breaky, nedohráli jsme do konce. Druhý poločas, myslím, že jsme měli ze začátku víc mi ze hry, ale oni pak z breaku nám dali góla. No, trošku jsme to předávání hráčů, i oni se tam hodně jako točili, tak aby jsme si to tam předávali, neběhali s nimi, kdo bude mít nějaké prostory a šlo vidět, že nám to sedlo do toho druhého poločasu a jsme si s nimi byli schopni poradit. No, tak tam už to bylo buď a nebo, jako prostě viděl jsem je sám před golmanem na penaltě, jo. I když vím, že to prostě dělá, tak prostě v hlavě víte, že buď tam skočíte a třeba to zabráníte, bo vyřešil to dobře, jako poslal nás oba pryč, dělal toho prázdné brány, ale já se o tom se teďka můžu bavit, prostě když tam třeba nešel, tak si budu vyčítat, že on to vystřelí a že se nemohl blokovat. Gól no, chyběl. No, první tu hlavu jsem se snažil tlačit na přední tyč, protože jsem tam vlastně byl a viděl jsem, že když to utáhnu na přední tyč, že se tam nedostane buchta. Bohužel jsem to dal až moc na přední tyč, chyběl kousek a v té druhé šanci no, prostě líp to trefí. Snažil jsem se o toho položit, ať to nepřestřelím a stejně jsem to přestřelil.